Čau, vítejte u mě doma. <laughs> takže dneska se podíváme na osobnost a dílo Karla Havlíčka Borovského. Kdo byl Havlíček Borovský? Narodil se v roce 1821, umřel v roce 1856, takže vidíte, že vlastně dospělým se stal v době, kdy už vrcholilo národní obrazení, takže on samozřejmě byl vrstevník lidí, jako byly Mácha, Němcova, třeba Josef Kajetán Tyl a tak dále. On za svého života nebyl až tak známý jako spisovatel. Nicméně vezmeme si ten jeho život postupně. On, když byl malý, tak ho ovlivnil dost jeden farář z jeho vesnice. Narodil se ku podivu v Borové, proto je Borovský. A chtěl se stát knězem katolickým. Nicméně on měl takový veselý charakter, dělal rád vtipy a byl ironický, hodně sarkastický. No a tak ho vyhodili z toho studia teologie. A zajímavé je, že on potom po zbytek života vlastně proti církvi dokonce i spíš jako bojoval, než že by ji nějak podporoval. K tomu se brzo dostaneme. No. Nicméně potom, co ho vyhodili z vysoké školy, z teologické, tak se vydal do Ruska, ten pobyt ho taky ovlivnil. A když se vrátil do Čech, někde v polovině 40. let, tak se začal živit především jako novinář. Tohle je důležité, protože Havlíček Borovský je vlastně pokládaný za nějakého zakladatele moderní české žurnalistiky. Před ním se taky psaly noviny, ale psaly se takovým spíš jako odborným vědeckým stylem a takovým vysokým jazykem. A Havlíček-Bodovský byl první, kdo začal psát noviny tak, jak je známe dneska. Jednoduše, aby to pochopil úplně každý čtenář, i ten, který nemá vzdělání, do těch svých novinových článků taky vsouval své vlastní politické názory, nebyl jenom objektivní a psal, řekněme, čtivě. Založil taky vlastní noviny, pojmenoval je Národní noviny. To bylo, tuším, v roce 1848 nebo 1847. A když říkám rok 1848, možná si z hodin dějepisu vzpomenete na to, že tenkrát Evropa zažívala takové dost divoké roky. Nejdřív v tom roce 1848 proběhla ve Vídni ta říjnová revoluce, no a o rok později v Čechách takzvané májové spiknutí pražské, no, což byl takový nějaký odpor proti monarchii, proti vládě Habsburku ale samozřejmě všechny ty revoluce selhaly. Rakousko se stělo tím, že ten režim nejenom v Čechách, ale v nás zajímají Čechy, že ten režim tady byl takový dost tuhý. Ta 50. léta těm se říká bachovský absolutismus. K tomu se ještě vrátíme, protože ten Bach se objevuje i v Havlíčkově díle. A nicméně Borovský se taky trošku angažoval v politice. A samozřejmě byl na té nesprávné straně, na té straně, která prohrála. A z toho důvodu v roce 1851 musel nuceně odejít do exilu, do tyrolského Brixenu. A právě v tom Brixenu tam vznikly jeho tři asi nejznámější díla, a sice křest svatého Vladimíra, král Lávra a tyrolské elegie. Mimochodem tyrolské elegie, o těch si budeme dneska povídat především. Nicméně, než se dostaneme k rozboru té knížky, ještě zmíním další dva žánry, kterými se Borovský proslavil. V první řadě to byly ty známé epigramy. Jo, neplekte si to s epitafy. Epitaf je nápis na hrobě. Epigram je nějaká taková velice krátká báseň, satirická, která má nějakou jednu myšlenku. A ta myšlenka obvykle na někoho útočí. Borovský si nebral servítky, útočil úplně na všechny. Především na monarchii a na policii, hodně taky na církev ale je třeba i na jiné spisovatele. On se neměl rád s Kajetánem Tylem. Tyhle epigramy všichni znáte, máte je v čítankách. To nechoť vašku z pány na let, mnohý případ máme, že pán uklouzne a sedlák si za něj nohy zláme. Případně proti církevní epigram nejslavnější je asi českých knížek hubitelé lítí plísňovina moly a jezuiti. Mimochodem on ty své různé články a básně proti církevní schrnul do knížky, která se jmenuje Epištoly Kutnohorské. Jo, na té církvi mu vadila spousta věcí samozřejmě, ale zajímavé je třeba to, jak se stavil. Třeba proti tomu dogmatu, že papež je neomilný. Jo, protože ještě v 12. století církev říkala, že papež je zkrátka zástupce Boha na světě a všechno, co řekne, tak je správně a všechno, co udělá, tak je správně. Samozřejmě Borovský věděl, že to je nesmysl. V dějinách byla spousta papežů při nejmenším kontroverzních. Asi nejznámější příklad je papež Alexander VI. Vlastní jménem Rodrigo Borgia. Pokud znáte seriál Borgiové, nebo jste třeba hráli hru Assassin's Creed, tak víte, že Borgiové byli jedni z největších padouchů v dějinách. Tenhle ten papež Alexandr nechal zavraždit spousty svých nepřátel, žil v celibátu a přesto měl několik dětí, ty děti mezi sebou žili v incestu a tak dále. Takže tahle rodina byla vážně zvláštní. A vzhledem k těmhle faktům Havlíček upozorňoval na to, že zkrátka papež není neomylný. Tak ale teď, abychom se teda už dostali k rozboru díla. Takže dneska se podíváme na ty tyrolské elegie. Nejdřív teda řeknu, že všechny ty tři knihy, které napsal v exilu, Král Lávra, křestvatého Vladimíra a Tyrolské elegie, jsou básně, jsou epické a jsou v první řadě satirické. A zajímavé je na nich taky to, že oni se už svým názvem vždycky hlásí k nějakému žánru. Jo, křes Vladimíra, tam je jasné, že to má být legenda. Jo, legenda v původním slova smyslu je vyprávění o životě svědců, které následují nějakou strukturu, že prostě cesta životem, mučednictví, zázraky, které vykonal a tak dál. Potom král Lavra, to zase odkazuje k starým řeckým bájím a pověstem, nebo k pohádkám, můžeme i říct, že ke králi Midasovi. No a rolské elegie. Opět elegie je tradiční žánr, jakoby žalospěv. Elegie mají tradici už od dob antiky a proslavil je například Ovidius se svým dílem Tristia, v překladu žalospěvy. A Ovidius je taky napsal ve vyhnanství. A vzhledem k tomu, že dneska se bavíme o díle, které vzniklo ve vyhnanství, natáčíme u mě doma. To dává smysl, že? Nicméně proč mluvím o těch tradičních žánrech? To je proto, že Borovský všechny ty tradiční žánry převrací. Například ty elegie, které mají být tradičně žalospěvy, ale trolské elegie jsou naopak vtipné, veselé, satirické, ironické a tak dál. Stejně tak křest svatého Vladimíra je spíš útok na církev a na politiky, na byrokraci a tak Tam nejde o to vyprávět o životě nějakého světce. A o co se tedy jedná? Takže v první řadě trolské elegie, ne že mi na tom záleželo, ale ta báseň je extrémně krátká. Má tuším 15 stránek, takže nechci ani naznačovat, že byste si ji měli vybírat k maturitě, protože je krátká, ale ostatně platí to i o těch dalších dvou brixenských sbírkách. A je to básně epická, to znamená, že tam Borovský vypráví nějaký děj, konkrétně se jedná o jeho zatčení a následnou tu deportaci do exilu. A v čem je ta báseň zajímavá po formální stránce? V první řadě to je proto, že Borovský žil vlastně ve stejné době víceméně jako Mácha a ve stejné době, kdy vrchol romantismus. Ale ta báseň nemá s romantismem moc společného. Ona jako není vůbec psaná tím honosným jazykem, jako byl třeba ten Máchův máj, ale formálně se podobá spíš lidové poezii. No, Borovský používá zdrobněliny, nepoužívá ten jamp, že jo? Jak jsem říkal u Máchy, který se často používá pro nějakou vysokou poezi, ale používá prostě trochej, což je metrum, které je typické pro lidovou poezi a pro český jazyk, že táta, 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 táta. Tá, tá. Takhle i mluvíme trochej nebo daktelem, když mluvíme normálně. Můžeme to ilustrovat ten jazyk Borovského hned na úvodních čtyřech verších, které začínají světně síčku polehoučku, skrz ten hustý mrak, Jak pak se ti, Brixen, líbí, neškadeď se tak. No, takže tady slyšíme, že to je zkrátka taková prostě to, co bychom nazvali básnička. No? čeština nemá neutrální slovo pro, pro báseň. Báseň zní honosně, básnička zní tak jako je to zdrobní zní to lidově. Tohle přesně zní jako nějaká ta lidová básnička. No? Jednoduchý rytmus, jednoduché rýmy a snadno pochopitelný jazyk. No? Třeba chápu, že dneska už někdo může mít problém se čtením máje, kde mácha používá dost komplikovanou mluvu, ale když si čteme tyrolské elegie, ten jazyk je víceméně stejný jako dnešní užívá tam taky obecnou češtinu, hovorovou češtinu, hodně germanizmy a tak dále. A už v tom prvním úryvku jsem zmínil ten měsíc, jo? svít měsíčku, polehoučku a tak dále. Všimněte si, měsíc obvykle v literatuře, především v romantické literatuře, má opět funkci nějakého toho dokonalého éterického předmětu, který si plave po nebi a na té své nekonečné pouti a ty lidské životy sleduje tak jako spovzdálí a tak dále. U Borovského to tak není. U něj už to není ta luna, jak měsíc nazývali romantikové, ale u něj je to prostě měsíček, se kterým vede nějaký přátelský dialog. Ostatně ten motiv měsíčku prolíná celou tu báseň. On se ani obrací na měsíc od začátku do konce. Mimochodem, abych vás udržel na špičkách, ten básník tam oslovuje měsíc, to znamená, že oslovuje nějaký neživý nebo nepřítomný předmět. Představte si, že sedíte u maturitní komise, ta se na vás zledívá a ptají se vás, jak se nazývá tenhle básnický prostředek. Ano, správně, apostrofa. A dále k tomu obsahu, stejně jako u Máje, obsah téhle básně se dá schrnout ve třech větách. Borovského zatkne policie, veze ho v noci do vyhranství a nakonec ho tam dovezou. Cestou se stane jediná zajímavější příhoda a sice to znáte z čítanek, protože všichni autoři čítanek nebo učebnic češtiny tam dávají ukázku právě tu příhodu noční, protože je to takové asi nejzábavnější, kdy zkrátka oni jedou tím kočárem a splaší se koně, ty policajti z panikaří a vyskáčou z toho kočáru, ale Borovský duchaplně se chopí otěží, ty koně skrotí, dojede do příští vesnice a tam čeká v hospodě na ty policajty a stihne se ještě na večeřet. Mluvil jsem o tom teda, že Borovský je satirik, to znamená, že se vlastně tak jako ostře vyhraňuje proti nějakým skupinám, především samozřejmě proti rakouské monarchii a zároveň to dělá zábavným způsobem. Další věc ještě zdůrazňuje tu národní nějakou notu. Můžu to ukázat na čtyřech verších z druhého zpěvu, kdy říká Jsem já z kraje muzikantů, na jsem hrál a ten pořád ty výdeňské pány zesnaburcoval. Takže on jednak zdůrazní kraj muzikantů, takže své češství, že všichni známe, co Čech to muzikant. A zároveň prostřednictvím téhle metafory vysvětlí, proč on vlastně musel do toho vyhnanství, proč on si nerozuměl s tím režimem, že ty pány z Vídně zesnaburcoval, že zkrátka těm šlechticům vídeňským se nelíbilo to, co on proti něm psal v novinách a tak dál. A taky je tam zajímavá ta ironie jeho, kde on třeba v dalším verši říká, že Bach mi píše jako doktor, že mi nesvědčí, v Čechách zdraví, že prej potřebuju změnu povětří. On to postaví tak, jakoby, že ten kancléř Bach ho poslal do vyhnanství, protože vlastně pro jeho dobro, prostě aby byl na čerstvém vzduchu a tak dál. No, to, je, to je krásný případ ironie, sarkastické, kdy on nenapíše něco přímo, ale čtenáři je jasné, jak to myslí ve skutečnosti. A když jsem předtím zmiňoval, že Borovský paraduje ten žánr elegií nebo žalospivů, tak to není tak úplně pravda, protože samozřejmě on popisuje tragickou událost a sice ji popisuje s humorem, sarkazmem a ironií, ale nedokáže se ubránit tomu, aby k té tragické události dodal i nějaký ten tragický podton. Tohle je nejpatrnější v části, kde on popisuje to, jak se muselo loučit s rodinou. Kde on říká, ale opět to říká s nadsázkou a s odstupem. O měsíčku však ty ženské dobře znáš a víš, jaký s nimi člověk na tom světě často mívá kříž. Matka, žena, sestra, dcera, malá zdenička stály okolo mne v tichém pláči hořká chvilinka. Já jsem sice starý kozák, v půdkách tužený, tenkrát jsem měl trochu těsná prsa a zrak skalený. Takže on přece jenom i do té veselé, sarkastické básně dokáže vložit nějaký ten tragický tón. Takže abych zase na závěr schrnul, proč dneska ještě má smysl číst Havlíčka Borovského, a ne, protože to je krátké. A kdo vůbec byl Havlíček Borovský? V první řadě Havlíček Borovský byl první český novinář, skutečný novinář. Byla to velká osobnost, politik, bojovník za svobodu. Bojovník proti monarchii, proti církvi a proti všem ostatním totalitním zřízením. A byl taky vynikající spisovatel. A já jsem ten poslední úryvek, ten smutnější úryvek četl proto, že zkrátka dobrá literatura by podle mě měla mísit všechny různé druhy přístupu k textu. Třeba nedávno jsem se díval na YouTube na jednu takovou vědeckou disputaci, kde se hádali o to, jestli byl větší básník Milton nebo Shakespeare. A jeden z argumentů, proč nakonec vyhrál Shakespeare, byl ten, že Milton postrádá ve svém díle jakékoliv známky humoru. Že je to prostě celé jenom vážné. A u Borovského je zajímavé to, že on dokázal obě ty linie propojit. Ty jeho básně jsou veselé, sarkastické a tak dál. A zároveň on není nějaký bláhový optimista, ale uvědomuje si i tu tragiku života. Jeho život byl velice tragický, takže věděl, o čem mluví. No, a tu tragiku a tu komiku dokázal ve svých básních spojit myslím dost organickým a zajímavým způsobem. David už nic neřekne.